Jednička, no. Vyrážíme. Sport. Yeah, oops. To byl pěkný začátek. Aspoň se kouknu, že vám to nejde, hoši. Ale Oza? Ne, tak tam je první. Hezky. Hondy první. To je ale špatně. Hele, ty se střetnu, vole. Tak tohle byl luxus, teda kucí. Hrdý. Rakety posloužily. Ale vyšlo mi to celkem dobře, jenom to... Vyrážíme. Se budu strašit jako Jsem častěji, trošku ty vole. podcenil rychlost, no, tady u toho mostu. A tak pak stovek, trošku jdu. Chci být stížení, ty vole. Jenom ten první. Jeden. Ty vole, hoši, kam letíte, vole? Ne, počkej, možná. Ne, jenom ten první. Jenom na první, že jo? Ale dvakrát. Tak se tam nevejdu. Au, no vidíš. Mně to vyšlo rovně předtím. Ježiš, proč tady zpomaluješ, ty vole? Ty vole, jsem se tě lék, vole. O, Ty vole, zavykal jsem se, ale. Je. Teď se ukáže, hoši, vole. Ty vole. To jsi řítil nebo co? Nebo tak říkám, Jo, pistole asi. protiletadlové proti jedničce botovi. Ty vole. Takhle mi to zesrat, ty vole. poprvé v životě. Ready. Hoď tam 4, ty vole. Nebo 3 aspoň, vole. To tézáčko tam hodit, no. No, viděl. Takže se střelí týpka, jo. Ten Rajtan je kdo, ty vole? No Ty a vole. nedávej tam toho Rejtna. Dej je pryč, vole, když to trénujem, ty vole. Ať se semka neserou, vole. Tu interní záležitosti tohle. Jo. BS3. Nebo BS4. BS4, vole, T4 to vydrží hodně. A nikam to nedoletí. Nemá to zadního střelce, takže v pohodě, kdyby nás viděl. Jo?
No, nebo tak. Ready. No mě ne ještě. Tak si to zkus vyjet. Co se sem se vůbec cítí, jo? Už vypadl ten bod. Teď už to vypadá, že bude. Vyrážíme. Jo. Ale kdo to tady je? Vondy už to jde zkusit? Blask. Ne? Nahoru. Tak teď. Ježiš, jsem to zapomněl zvednout. Zmrzá. Takový A máme to placák. za sebou. Tak teď jsem se tě fakt leg jako. Já nevím, kde jsem si tam vzal. Tomu se říká celkem úspěch, teda na to, že jsme přišli v první fázi. Nebo respektive já už jsem prošel až třetí poslední, no akorát takhle. Trošku letadlo bylo sestřeleno, no. Ty, ale já to nedám břichem nahoru, protože mě se to bude hejbat. Co se ti bude hýbat? Nahoru. Já vůbec, no. Už letím první, jo, ale letím ze správné strany. Nekecej. Hovno. Nechci ti kazit radost, ale to byl jiný most. Tak já už mám jeden za sebou, uši. Ty vole, ty jsi pomalej, vole. Ty jsi hrozně posradí. Tak, druhý loop je za mnou, jdu na jízdu po mostě. Mě to No. hodí v té vodě. On má lepší letadlo. Má lepší nastavení, já tohle neudělám. Nesestřelí mi ho teďka, doufám, vole. Máš 50. 20. Ale už má 50%. Fakt? Jo, máš míru.
To tam ani nedoletím, ty vole. Tak jo, no ne, to mám minus Ne. 4, to jsme my. My vypadáme, vole. Ale máš opravo, vole. Tě sejmeš, tam doletíš. Ne, ty jsi moc vysoko, to jsi vysoko. Jak se pomáhá. Ale snažil jsem se. Vyrážíme. Tak, letím tam na první, no. První průlet mám. Nahoru. Druhý průlet mám taky už. Jdu na broušení mostu. Jo. Broušení mostu je takzvané. Mám taky Tyvo, něco druhý. tam bouchlo. To základna. Tak já jsem nějak ztratil. Tady. To už musíš. Tak letadílko za mnou, hoši. Že jo. To je kaňour. Ty vole. Ale Oza taky jo, už za mnou konečně, vole. Hoši, ale tohle vlastně nedám, ty vole. Pojď níž. Ještě, Jo, to ještě daleko. Dobrý, Já stop. to zhruba doma ne. Dobrý. Až tak nízko se nemusel. Já to nedám ale vzhůru nohama. Ty vole, no, to mi povídej, já to taky dávám těžko, vole. Níž trošku. Ne, mě se bude hýbat, Jsi jo. Ale níž, dobrý, musíš přidej, níž. přidávej, zvedej. Tak, ty vole. Jáj, škoda. Hele, my jsme na tohle moc vysoký, to Ičko je moc vysoký na tohle. Ale Jak, už se tady Já jsem to proletěli, ne? proletěl už, ale. jo, jen